to je jedno. Vaňás, tak se přestav, jako komedii. Vaňás, řekni něco srandovního. Řekni už prdel. A ty? Počkej, já hledám video. A ty? Nevšední zažitky u piva, ano. Tomu se říká hospodský den. Ano, tady u telefonu, ten nemá telefon. Tak. A já? Řekni něco ty. Já bych řekl třeba, že z filologického hlediska jsou mobily nekřesťanské věci, neboť nepodporují zrovna takový ten, jak to říct, ten morální život, nebo ti lidi prostě se nechovají tak správně. Ovšem tady můj kamarád má z filozofického hlediska, že jo? Tam natoč na něho kameru a on ti to popíše z filozofického hlediska. Vaňás, popisuj. Kdo jsme byli škodí zdraví ve jménu Boha? Tak určitě je to zajímavá otázka. Děkuji ti za to, že jsi se ptal. Já bych řekl, že jakožto primitivní amatérský filozof bych se k této otázce neměl vyjadřovat, protože mé názory jaksi neslouží většímu dobru, ale já kdybych měl říct svůj osobní názor, tak bych řekl, že mobily jsou stvořením ďábelským, neboť slouží jenom k tomu, aby uspokojili naše touhy a my vlastně je využíváme k tomu, abychom páchali vlastní požitek. Tudíž jsou to takzvané věci, které Bible neschvaluje, protože Bible schvaluje pouze to, co je morální a co není morální, to je špatné a zlé. A proto si taky myslím, že Bůh ty mobily ničí, tak samo jako tady k mojí S3, která se za chvilku restartuje. A nevím, čím je to způsobeno. Reklama na Galaxy akci? Nikdo se nekupujte, Samsung to taky neví. Doporučuji kupovat 32 gigové, které jsou o 500 dražší, ale nemá to takovéhle skurvené problémy. A to je moje odpověď. A proto já doporučuji kořit kamelky, kdy všechny problémy s mobilama Galaxy S3 16 GB zmiznou. Proto má Apple 4. Proto má Apple 4, která se mi restartuje. Tu bohužel natočit nemůžu, protože s ní kameruju. Bohužel. Je to zrcadlo? Máte někdo zrcadlo? Dej tam mirror image. Tak. Mirror image? To nejde předat, že to můžeš předat na... Stejně nejlepší telefon je Huawei. Lepší verze? Novější. Není, je starší. Nejvyjebanější telefon na světě. Děkuji.